chudí sirotci musí o Vánocích chodit po žebrotě. Jejda, Máji, nespí. Nespí, jinak tu zmrzne. Když ale Máje unese podvodník. Zavřete očička. Nešťastná Marta se vydá na dlouhou pouť, aby svého bratříčka zachránila. Taková láska, jako je tvá, je velká síla. Protože láska překoná všechno bohatství. Pohádka o putování. V neděli na Štědrý den v 18.15 na Joy Family.